Patrocinadores propias. Inženýrka Marková.
tornaría. Ingegner Pálenk. Navržen byl pan starosta,
Pan inženýr Dalibor Díaz, už jsem to nějak předběhnul, omlouvám se. Takže teďka žádám zastupitele, aby to hlasovali nebo byli proti, či se zdrželi hlasování. Takže kdo je pro? Kdo je proti? Jeden. Kdo se zdržel hlasování? Sedm. Takže výsledky jste slyšeli. Máme tady 13 hlasů pro zvolení starosty pana inženýra Dalibora Díaze, takže to je postačující počet na to, že starostou obce Jesenice byl zvolen pan inženýr Dalibor Díaz. A já tímto teda blahopřeji ke zvolení a rád předám vám slovo, aby se ujala řízení zasedání zastupitelstva obce. Pro 13. Ano, to je správné číslo.